Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího Energy Tastingu. Jsem tady Dubák a jsme tady Ryozaki, nazdar. Máme tady jakože poslední energeťák, kterým je Energy Racket 250 ml plechovka, kterou jsem zmiňovala už v ochutnávce Relentless Berry Juicet. Všechny už jsem vypil, mám tady pak ještě jeden Juicet a ten už jsem točil, takže tenhle plechovka se mi líbí. Modrá je raketa, vypadá to trošku jak logo Planet Express. Soukromé. Otvírání klasický. Plechovka takhle pěkná. Co ty bys tam dodal? No nevím, to uvidíme, až to ochutnám. Ale jdem na chuť. Takže barva. Taková klasická. Možná světlejší o něco. Taky bych řekl, že světlejší. No trošku. No. Takže barva je světlejší oproti ostatním, je taková žlutá. Třeba světle žlutá. Ale jinak. A voní zajímavé. To jo. Je dobré. Tak je dobrý, jako ta klasická chuť. Není ani moc extra sladký, prostě dobrý energeťák. Dobrý, z Německa. Takový dobrý, že k tomu nemám ani co extra dodat. Prostě. Asi tak, nějak. No tam ještě zbytek. To hodně. No, zbytek. Taky dopiju. Takže já nevím, co už točit. Co tady čít? Tady to jsem točil, že jo? Tady to jsem točil. Rockstar Juicet. No a to už jsou energeťáky na vypití. No, tak uvidíme, že se půjdeš do Německa. Takže nevím, pokud tam kouká hodně lidí na tady ty videa, tak ať napíšou do komentu nějaký aby navrhl nějaký energeťák, který by nebyl problém sehnat. Alebo my něco vymyslíme a něco natočíme. Že teď zase si nechci dávat pauzu, že jsem začal hodně točit. Ten dobrý. Takže to bude všechno. Ještě zítra, dneska vlastně čtvrtek, to jsem neplánoval natočit v pátek, ale natočil jsem to dneska, ve čtvrtek. Ale zítra určitě taky něco natočím, jednu, možná dvě ochutnávky. Protože pátek a protože teď chytlo to točení a to je všechno. U této energeťáku. Čus. Tak čau.